Hradecké folklorní soubory Červánek a Dupák opět připravili tradiční masopustní obchůzku. V neděli 26. února jste se mohli s maškarami setkat na Šrámkově statku v Pileticích. O masopustním outerku, který letos připadl na 28. února, se představila část zvykoslovného vystoupení královéhradeckým zastupitelům. Tančilo se, zpívalo a došlo i na malování srdíček na tvář. Sám masopust pak požádal primátora Zdeňka Finka o povolení obchůzky ve městě. Pak se průvod maškar vydal do ulic města. Masopust je třídenní lidový svátek, který se slaví ve dnech předcházejících popeleční středě. Tou začíná 40-denní půst před Velikonocemi. Vyvrcholením masopustu je právě úterý. Téměř všude končila zábava o masopustním outerku přesně o půlnoci.